Příprava na Jackass. Ale věrný čukle, nejdeš se mnou. A musíme chodit sníh. To se na našeho lavinářského čukla. Kolik je hodin, mělo by to tam být. 3 hodiny, 4 minuty. No, to je, jak můžu ještě dlouho natáčet. Takže tady hodiny nejsou. Do prdele, nejde to po tom skle. Musím si odkrýt, kde začíná střecha. Les. O tom to je, že si rozbiješ hubu. Neříkám, že jsem pán světa, ale Počkej, kameraman jde za tebou. menší. Paník. Pane, pokřižujte mě. Aben i sprc ach šuridán. Moment, já si najdu dobrý místo. A pak skočíte za mnou, kameramane. Dobře, Ale pozor na kameru. ale musíme. Tak. Co za mě zubem? Tak. A děti. Ty. Doma to nezkoušejte. Ne. Ty. Začíná 3, 2, 1. 3, 3, 2, 2, 1. 1, 0, minus 1, minus 2, minus 3. Jo. Ježíš Majra, vy jste srap. 3, 2, 1. Banzai!